Strana 9, cvičení 2, před kterým je další žlutý rámeček. Co pak si zopakujeme nebo připomeneme? Zkoušku správnosti u násobení provádíme dělením, zkoušku správnosti udělení provádíme násobením. Tak si to tady ukážeme na tom příkladu. Příklad na násobení. 6x9 rovná se 54. Kontroluji dělením 54 děleno 9 rovná se 6. Ale pokud bych měl příklad 54 děleno 9 je rovná se 6, můžu to zkontrolovat násobením. 6x9 rovná se 54. Pojďme si to vyzkoušet do druhého cvičení, přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak na ty bychom neměli zapomenout, na zkoušky správnosti. Tak já vypočítám první řádek, druhý si zkusíte za chvíli. Sami 6x4 rovná se 24, zkouška správnosti, odzadu dělíme 20. 4 děleno 4 mi rovná se 6. 6, 6, počítal jsem dobře. 21 děleno 3 mi rovná se 7, to je příklad na dělení. Zkouška správnosti na násobení 7 krát 3 rovná se 21. 7x5 rovná se 35, zkontroluji dělením, 35 děleno 5 rovná se 7. Tak a teď vy, 8x3, 24, zkouška správnosti, 24, dál, děleno, že jo, násobení, zkouška je dělení, 3 rovná se a pořádně vypočítat.

děleno 8 rovná se 4. Pro jistotu ještě zkontrolujeme. Jo, neudělali jsme nikdy žádnou chybu, tak. No, abyste se ještě trošku procvičili, tak tuhle stránku zkuste sami. Na chviličku si přeruš to video a za chvíli vám ukážu výsledky. Bylo lehké, ale doufám, že jste si dělali uh, zkoušky správnosti, jinak by to nebylo podle zadání. Takže řešení 18 děleno 3 rovná se 6, 24 děleno 6 rovná se 4, 9 x 4 rovná se 36, 2 x 8 rovná se 16, 32 děleno 8 rovná se 4, 54 děleno 6 rovná se 9. Takže zase jsme se trošku. Zlepšili v násobení a v dělení tím, že si dokážeme své příklady pěkně zkontrolovat.